David Semerad, co-founder and CEO STRV, žije ve Venice Beach v Los Angeles. Den začíná 90-minutovým kolem se svou asistentkou v Praze, kde řeší operativní věci a plánování dne. Kolem 9. ráno jde na CrossFit, následně telefonuje s Evropou a řeší interní věci ve firmě. Odpoledne, kdy Česko zaklapává poslední laptopy, se věnuje meetingům, business developmentu a práci. Takhle, ale David Semerad nežil vždycky. Podniká už od roku 2004 a prvních 10 let své kariéry se vysokým tempem málem odrovnal. Výsledkem jsou projekty jako Pražský order nebo aplikace Klíč, kterou vytvořili pro klienta a dnes si v Americe používají 2/3 škol. Jeho další metou je uspět ve světovém měřítku. No a jak na to jde, tak to se ho zeptáme na dnešním prémiovým hangoutu. Davide, ahoj, a zdravím do Los Angeles. Čau, Davide, ahoj, zdravím tě taky zpátky na Bali. Děkuju moc. Davide, než začneme s těma otázkama, chci se zeptat jenom, kdybys nám řekl STRV, mohl bys jenom pouze jako v krátkosti představit vaši společnost, než se pustíme do těch víc hardskill otázek, ať víme, o co běží. Jo, STRV jsem založil v roce 2004 a společně s třema co-founders a teď momentálně se věnujeme primárně americkým startupům, pomáháme jim se softwarovým a designovým vývojem a náš plán je stát se v Americe jedničkou, co se týče vývojových kapacit a postupně bychom chtěli i expandovat do zbytku světa. Vyvíjíte jak pro vlastně B2C, tak B2B, je to tak? A my děláme jenom B2B, to znamená, že náš business, že obchodujeme přímo s ostatními firmami, ale ty produkty, které pro ně vytváříme, tak ty jsou určené ve většině případů pro consumers. Takže vlastně my jsme B2B, ale ty firmy, s kterými děláme, jsou B2C. OK. Mám tady jednu takovou perličku pro náš magazín Business Animals. Si řekl, že v roce 2017 očekávám trojnásobný nárůst obratu. Jak jste na tom po prvním kvartálu? Už víš, jakože budeš někde v půlce roku nebo na konci roku aspoň trochu bouchat šampaňský? Velice rád bych bouchal šampaňský. Ještě nemáme uzavřený kvartál. Nicméně ten plán jsme si dali na obrovský růst a to pořád platí. A ty první dva měsíce, tak ty v tom plánu byly trošku jako pohodovějc rozplánovaný, takže my ten větší skok máme i jako v tom plánu, co máme, tak máme až někdy na druhý čtvrtletí teďkon, takže tam se teprve bude lámat chleba, kdy uvidíme, jestli budeme schopni dosáhnout toho, co jsme si nastavili na tenhle rok. Já si představím, já jako firma, která potřebuje vyvinout nějakou aplikaci nebo potřebuje prostě nějaký vývoj v rámci nějakého softwaru, tak nemám moc dobré zkušenosti s tím outsourcovat vývoj. Vy jste vlastně průlomoví hráči nebo zastánci toho, že naopak jako jste v tom nejlepší, chcete v tom bořit ty dogmata. Zkus mi vlastně vyvrátit tu moji myšlenku toho, že ten outsourcing může být lepší, než když mám člověky nebo lidi in-house. Může být lepší a to v tom případě, kdy ten tvůj tým nemá zkušenosti s tou danou konkrétní věcí, tak když tam příklad chceš udělat nějaký produkt, který jsem nikdy nedělal předtím a nemáš na to vůbec tým lidí, tak teď potřebuješ ten tým lidi nahajrovat, že jo? To samotný tým může trvat pár měsíců, než hajruješ ten tým. A potom nemáš vůbec zkušenosti s žádným procesem toho vývoje, ani s tím konkrétním produktem. No a proto se ti z toho jednou dvouměsíčního projektu se ti může jednoduše udělat roční projekt. A když to svěříš nám, tak my jsme schopni, jelikož jsme těch věcí už dělali x set, které jsou dost podobné, všechny jsou, jak jsem říkal, většinou zaměřený na B2C, tak ta pravděpodobnost, že bychom, když už jsme těch projektů udělali 100 podobného rázu, že bychom jako neudělali 101, tak je poměrně malá.
To znamená, outsourcing jako takový špatný není, je hodně firm, který v tom, na tom poli operují a nepřispívají úplně jako dobře do toho segmentu a za to, nebo to je tam líto samozřejmě, že takový jako zážitky pak některý lidi mají. Nicméně všechno se to dá docela dobře ověřit přes reference, takže musíš se prostě, když si vybíráš toho partnera, podívat se na tom, s kým pracovali, podívat se na ty věci, jak vypadají od nich a potom se případně propojit s těma klientama z předešlých projektů, aby si zjistil, jestli ta zkušenost byla dobrá. Do USA se vydal, nebo jako firma jste se vydali, protože vám český trh byl poněkud malý. Jenom tak ve zkratce, Davide, jaké kroky vedou k založení vůbec společnosti ve státech a než se dostaneme k tomu, jak se tam vůbec pak prosadit na tom trhu? Založit společnost ve státech je otázka asi tak 40-50 dolarů a můžeš to udělat online, když si vyplníš formulář. Takže to úplně problém není. Co se týče realokace do Ameriky, tak když uděláš jako takový plný přesun, tak z osobního hlediska tak je to poměrně náročný, protože víceméně zahodíš celý network. Ale tak když jsi teď 6 měsíců na Bali, tak asi taky tušíš, co to znamená, když jsi tak jako izolovaný, nebo když žiješ pořád někde. Takže už tady nemáš tu oporu toho networku, který jsi zbudoval, že jo, celý mládí, tam, kde jsi vyrůstal. Takže to je těžký určitě z toho pohledu. No a je pak i náročný dostat klienty tady, když ti vlastně nemá se kdo z tebe postavit a nemáš ani žádný produkt, který by si ukázal, který si dělal tady na tom trhu, aby ty lidi měli nějakou důvěru. Takže jelikož tady ještě nemáš ten network, tak dělat sales, speciálně v našem oboru, kde je to hodně postavený na osobních connections, tak je to fakt těžký a taky se nám to nedařilo, jak jsem říkal minule. Vůbec si nedovedu představit, jakým způsobem jako přijít prostě na takhle velký trh někde v Silicon Valley a najednou tam jako úplně jako no-name firma, se dá říct, jako rozjet sales. Pojďme se na ten sales a na tu akvizici vlastně teď jako trošku podívat. Absolutně s tím nemám žádnou zkušenost, když by mě zajímalo, jakým způsobem ta akvizice u vás probíhá. Jde to standardní cestou, jakože marketing, lead gen, navolání lídu, osobní schůzka, nebo jak to tam celý funguje? Já jsem s tím hrozně moc experimentoval, respektive když jsem tady začínal, tak jsme to dělali tak jako na kolení, víceméně co se kde dalo urvat a to jsem nechal až docela dost dlouho v tomhletom systému, kde akorát ten rozdíl v tom byl, že už jsem to nedělal já sám na kolení, ale dělal nás to víc lidí na kolení. A nebyl to ten, vůbec jsme nepoužívali jako žádný standardní techniky sales a marketingu. A to se změnilo víceméně od minulého roku, někdy od půlky, kdy jsem začal přemýšlet úplně jinak o tom, jak tu firmu chci budovat. A začali jsme víceméně profesionalizovat všechny department, které máme v té firmě. A sales a marketing jsou, respektive sales jsme začali. A marketing ten začal ještě potom, tak děláme víceméně teď všechno standardní, co si můžeš přečíst ve všech knížkách a ve všech poučkách od všech koučů, jako jak dělat věci. Takže neřekl bych, že to je o tom, že musíš vymyslet systém jako fungování těch departments a struktury firem. Já hrozně rád používám to, co řekl Sam Altman, CEO Y Combinator, že není potřeba inovovat ve struktuře firem, ale inovovat v tom oboru, v kterém podnikáš. To je nic novýho, co se týče těch supportních departments, které máme, a to je například že sales, marketing, finance, recruiting a takovéhle věci. Prostě to jsou supportní departments, který máme. Že jo? Jako my tam, kde se primárně snažíme inovovat, tak je právě v těch technologiích, navrhování uživatelského prostředí a v takovýchto věcech. Takže to, co si vyjmenoval, jsou přesně věci, jaký máme teď postavený ten tým a jak nám to funguje. I přesto se k té otázce ještě jednou vrátím.
jak teda probíhala ta akvizice těch prvních klientů? Jakým způsobem? To probíhalo přes moje osobní schůzky s lidma, takže jsem se k ním dostával, někde začne, že jo, tak všem to, že jsme měli pronajatý nějaký coworking, který nám pomohl Czech Accelerator, tak tam bylo dost lidí a přes ty lidi se dostaneš někam dál, no, a takhle si furt rozšiřuješ a buduješ ten network, a to znamená přes networking, jo, prostě od člověka ke člověku se posouváš, samozřejmě, že to nemělo žádný výsledky, protože takovýhle systém má hrozně velký náběh, než vytvoříš opravdu hodně velký network lidí, kteří vědí o tom, co děláš a vědí a můžou ti důvěřovat a můžou se na to obrátit. Jo. Já jsem třeba lidi, kteří věděli, co jsem dělal, ale do té doby, než slyšeli třeba z různých zdrojů, jo, STRV, ty byly super, ty pomohly tamhle, jasně, ty nám postavili tenhle produkt, tak se necítili komfortně nás doporučovat. Takže tenhle ten systém je poměrně pomalej, protože to trvá, než se to rozjede. No a když do toho zapojíš pak ještě ten klasický, takový ten marketing a sales approach, kde opravdu si vytváříš ty nový jako leads a opportunities a nějakým se snažíš se klouznout, tak to taky nejde v tomhle tom biznesu tak jednoduše, protože neprodává žádný jako SaaS product, aby si byl schopný někomu jako někam přijít a říct, ale tady to máme, a oni říkají, jo, jasně, tak my si to koupíme. Jo, s tím my pracujeme s lidma, pro který partnera je jako jedno z nejdůležitějších rozhodnutí v životě, protože třeba vedou firmu, která potřebuje postavit produkt, tam musí si vybrat toho partnera, nebo když je to větší firma, tak pro toho manažera, jako, když by udělal špatné rozhodnutí, tak to může stát místo. Takže takovýhle věci se nedají zavírat prostě přes telefon. No, musíš opravdu tomu dát z hodně stran, musíš to jako dělat jako omnichannel sales, aby ty lidi se o tom, co děláš a měli tu důvěru, že se na to můžou spolehnout. OK. Jak dlouho trvá takový obchodní cyklus, když bys ho měl nějak shrnout? Ono se to liší podle toho typu klienta. Takže u startupů u malinkých startupů se dá mluvit o týdnech, u větších startupů se dá mluvit o měsíci a u korporací se bavíme o měsících až letech. Dovedu si představit ten začátek toho vlastně, kdy OK, mám připravený nějaký network, otevírám nějaký první opportunity. Muselo to být strašně náročný na financování. A už jenom jakoby to zázemí, že jo, ve státech, tam, kde žijete, tak není úplně nic levného pro jakoby zakládat nějakou českou společnost, která tam přichází. Teď ten obchodní cyklus trvá zhruba, říkal si, měsíc, dva. Vy jste prošli nějakou investicí, nebo jste všechno financovali ze svých vlastních zdrojů, a jak to probíhalo? My jsme to investovali, když jsme se přesunuli do Ameriky, z toho, co jsme vydělávali v Čechách. A my jsme nějaký projekty mezinárodní měli už toho dobu, takže víceméně z toho, co už jsme měli rozjetý, tak jsme investovali do toho rozvoje tady. Nás to stálo, jako si pamatuju, v té době asi 500 000. Ten první rok, co jsem tady byl, což v té době byl úplně jako neuvěřitelný náklad pro nás, ale nějak jsme to jako zalepili. Dostali jsme se tak jako i po tom, co jsme sem přesunuli, jak jsme se dostali do existenčních problémů, který jsme nějakým způsobem zvládli. Mm-hmm. A pak to začalo fungovat. Je rozdíl mezi vyjednáváním s potenciálním zákazníkem nebo partnerem, to, jak se to děje v Čechách, v Evropě, a to, jak to funguje ve státech? Je to založený na nějakých jiných prvcích více než třeba v České republice? Nebo je to více, jakože jdou více po referencích? A tak nechám to spíš už na tebe, abych se do toho zamotal možná. Já v tom vidím velký rozdíl, a to v tom, že
to taky možný tím, že jsme jako v době, kdy jsme prodávali v Čechách, tak jsme byli, že jo, bylo nám bylo 7 let míň nebo okolik a neměli jsme tolik referencí, nebo respektive byli jsme jako méně známý, menší firma, všechno, ale ty zkušenosti máme jako docela tragický, respektive nebyli jsme braní jako partneři, byli jsme braní jako jako někdo, kdo ti má jenom něco doručit a nepotřebuješ s ním mít jako žádný vztah, jako takhle, to takový hrozně jako chladný, jako jo, a já nevím, jestli to je, negeneralizoval bych, že nějaký problém vyložení v České republice, spíš bych to jako stáhl na Evropu, je to tam takový jako hodně jako obchod, který je nastavený tak, tady jsou nějaké podmínky, tady je to služba, tak jo, tak mi to dodejte, díky. Když to v Americe je to hodně braný, tak jak by to asi mělo být, takže si lidi uvědomují, že to není komodita, že jo, jako ono se to může tvářet na první pohled jako komodita, že dodáváš někomu nějaký jako vývoj, ať už produktový design nebo software, tak to může vypadat jako, že to můžou být dost podobný ty offerings, ale výsledku nejsou, protože ty tam budeš čelit hrozně moc problémů, hrozně moc věcem. A je důležité, abyste to zvládli jako spolu s tím partnerem a tak se tady k tobě chovají v Americe, že opravdu se s tebou dělají osobní vztah a vědí, že prostě s tebou musí být za dobře a vědí, že prostě musíte si rozumět a dávají hrozně velký důraz na tu osobní stránku, takže jo, teď mi zrovna jeden z našich obchodníků tak mi posílal screenshot, jak mu klient někde z nějaký kalby, tak mu volal jako přes FaceTime, jako něco ještě domluvali ohledně toho vývoje, co budeme pro ně dělat. Takže je to fakt úplně, úplně jiný svět v tomhle tom. Já jsem tady daleko, daleko víc happy v tomhle a rozhodně bych nechtěl se vrátit prodávat do Čech, protože by mě trošku stresovalo ten neosobní přístup. Takže dokáže... Protože ta služba je velice osobní. Takže bychom vlastně můžeme to shrnout tím, že ty lidi jsou si jakoby blíž, ať se jedná prostě o klasický biznis, tak prostě jste si tam blíž a je to víc založené na nějakých užších vztazích. Jo, jako ty lidi tě pustí k sobě okamžitě. Hodně, jakože opravdu, jako když na první schůzce už bavit hodně o nějakých rodinných jako záležitostech a takových věcech, jo, protože tady ty lidi to berou jinak, jako berou to tak, že dokud se neukáže opačně, tak ti věřej a berou tě jako dobrýho partnera. Což mi přijde, že je trošku jako opakem toho, jak se to děje u nás. U nás to je tak, že ti lidi nevěřej a když potom se osvědčíš, tak po 2 letech ti začnou věřit. A pak máte jako dobrý vztah, který už je takový jako na dosmrti. Jo, jakože ti pak třeba i v Čechách byli ochotní tě prosadit třeba do nějakého jako výběrka, jako i když bys tam jako úplně nepatřil. Za to, že máte dobrý vztah, což tady v Americe jako neudělají. Tady je to takový, že jako ty lidi mají s tebou velice dobrý vztah, ale potom prostě dostanou nějakou nabídku, která nebo nějak prostě i potřebuje udělat rozhodnutí, které pro tu firmu je lepší a udělá ho i bez toho, aniž by koukal na to, jaký mají s tebou vztah. OK. Ještě poslední otázka k tomuhle. Jak jsou, Davide, vlastně jakoby takový ty decision makersi v těch firmách, který rozhodují vlastně o tom, jestli se do spolupráce pustíte nebo ne. Jak jsou otevřený tomu, když nebo funguje vůbec kontaktování jako těchto těch firm na nějaký cold call nebo na to, aniž bys tam měl otevřenou tu bránu od někud jinut, jsou ochotní se s tebou sejít, nebo to třeba v těch státech vůbec nefunguje tohle? Jo, jako jde to. Není to, že by to... Je to stejně tak jako u nás. Asi u nás se taky jak dostaneš všude ve výsledku. Po celém světě se dostaneš všude, když chceš. Jako nějak se tam prostě jo, nějak se tam dostat jde vždycky. Jde spíš o to, že když nemáš ty reference nebo nemáš network, který je napojený na ty lidi, tak i to, že se tam dostaneš, neznamená, že budeš schopný ten deal kouznout. Bavíme se tady s Davidem Semerádem, který je CEO té společnosti, takže by mě zajímalo a velmi zase takový ty věci, které by vlastně v rámci tvé pozice si měl znát, vědět, nebo tak, jak by to měl být obecně známý. A to je to, jestli už dneska, protože jsem se dočet ve spoustě
médií, že jste tu společnost hodně dlouho vedli punk, tak jako prostě podle svýho, a že jste se moc neřídili nějakýma KPIčkama. Tak by mě zajímalo, jaký David Semerád sleduje KPI ukazatele a co je pro něj KPI ukazatel toho, že ta firma roste? Já to myslím, že je to vcelku jednoduchý a to je obrat. Takže na co já se koukám, já se snažím co nejvíc těchto těch věcí zbavit, protože mě nebaví nějakým způsobem pracovat s číslama moc. Já jsem spíš přes držení toho týmu dohromady a jako řízení taky po té lidské stránce. Takže hodně používám svého CFO Jardu, který má tyhle věci na starosti. Nicméně dívám se pravidelně na revenue, na EBITu, dívám se na to, jakou máme průměrnou velikost klienta, dobu životnosti klienta, a na to, jakým způsobem se nám daří konvertovat opportunities, které máme v pipeline, kolik jich máme, jaká je value pipeline, kterou máme. Takže všechny tyhle ty věci jako na nějaký měsíční bázi sleduju, ale pak je to na těch jednotlivých strategických leaders, který mám v těch různých departments, aby ty s těma číslami potom něco dělali a aby případně iterovali, když ty čísla nejsou tam, kde by vypnuli. Ale zase z pohledu tvýho, pokud sleduješ toto na měsíční bázi a někde vidíš, že ty čísla jakoby nejsou tam, kde by si představoval, tak do toho určitě nějakým způsobem zasahuješ a zase ty musíš nějakým způsobem tlačit ty lídry pod sebou, aby se ty čísla dali někam tam, kde mají být. Tak. Já se snažím být jako hodně hands-off, to znamená jako spíš než abych přišel a řekl, hele, tady to úplně nevychází, potřebovali bychom zvětšit konverzi tady z této části tohle funnelu, tak místo toho nechám ty leaders, aby jako přišli sami s tím nápadem, jako jak to změnit, jak to zlepšit. A oni v výsledku, když se vybereš stávný lidi, tak oni to samozřejmě vidí a kontrolují sami, takže to většině případů si to řeší sami a víceméně jen tak se s ním bavím spíš o tom, jak bych jim mohl víc pomoct v jejich roli a jestli ty informace, které mají třeba od kolegů a tak, jestli jsou dostatečné, nebo případně jestli by potřebovalo nějaký lepší propojení se zbytkem firmy. Hele, sleduje nás spousta lidí, který nejsou samozřejmě na úrovni CEO, tak to velké už společnosti, ale sami zatím třeba hledají ve svém biznise a podnikání nějakou základní metriku v rámci jejich salesu, kdy, dejme tomu, mají rozjednaných 30, 50 prostě dealů, který někde mají zaznamenaný, jestli je mají v nějakým CRMku nebo aspoň v Excelu, dejme tomu, tak je zajímají nějaké metriky, které by měly jakoby sledovat, aby jim mohli dát odpovědi na to, jakým směrem se vydat a kde třeba zlepšit closing nebo jestli se zaměřit na nějakého jiného klienta. Spíš mě z tvého pohledu zajímá, jestli bys nám dokázal poradit, co jakoby sledovat, po případě, jestli vy používáte už nějakou rozsáhlejší datovou analytiku k tomu, abyste dokázali z těchto čísel vytáhnout to, k jakou cestou se vydat. My používáme ten rozdíl, co se stalo vlastně od půlky minulého roku a o tím, jak jsme to dělali předtím. Předtím jsme to dělali tak, že víceméně ty lidi měli individuální lidi na e-mailu. Prostě někdo napsal, nebo se s nimi potkali a nastavili si nějaký boomerang na to, jako by se jim to vrátilo, že se má někomu ozvat. Tak jsme to dělali předtím, to znamená, že jsme absolutně neměli kontrolu nad tím, kolik lidí budeme zavírat a jako jak to dostaneme. No, pak jsem si říkal, že když ta firma měla růst někam dál a měla by být stabilní a měla by tady být jako nějakých jako dalších x let, takže asi to nebude úplně dobrý systém a nemít to vůbec pod kontrolou. A sales byl jeden, sales a marketing byly víceméně dva departments, který jsme neměli vůbec vybudovaný tak, aby jsme měli jako nějaký pod kontrolou a byli schopni
ovlivňovat ty věci, co se dějí, a předpovídat je. No, takže jsme nahajovali jsme Branka, který má docela bohaté zkušenosti se sales z jeho předchozí firmy, která byla taky na sales zaměřena, a který nám nastavil všechny procesy, co týče toho kontrolingu toho sales týmu. A takže přesně víme, kolik leadů generujeme a jakým způsobem nám tam procházejí tím panelem. A co děláme je hodně takový experimentální systém ověřování toho, jako jaký metody a jaký cílový skupiny fungují. To znamená, že děláme týdenní experimenty, kde se zaměřujeme na různé segmenty a děláme různé experimenty, které potom, když dojdou do konce toho cycle, tak jak jsem říkal, že některý nemůžeš vyhodnotit prostě po týdnu, protože to prostě trvá. Že? Teď dám příklad. Řekneš si, že půjdeš na konferenci, kde se pokusíš kontaktovat, já nevím, lidi třeba z food delivery spaceu, tak než můžeš vyhodnotit, jestli jako to byl dobrý approach nebo ne, tak to může trvat třeba 2 měsíce. No, ale těch experimentů máme najednou rozjetých hrozně moc a pak koukáš na to, co nejvíc funguje, a když zjistíš, že něco funguje, tak optimalizuješ potom nějakým způsobem ty cost v tom, že, aby si věděl, že je pořád se ti vyplatí toho klienta získat, když tě to stálo tolik. No a jakmile máš něco, co funguje, tak z toho uděláš systematický approach a rozšíříš to a automatizace a zvětšíš to a skáluješ to. No. Takže to je celku, já si myslím, že opravdu ty firmy, už to přijde skoro všechno stejný, že jako řídit firmu, která prodává banány nebo vyrábí software, že je hodně podobný, co se týče, když se na to díváš jenom z vrchu, jako nebo hlavně na sales, jako takhle, když se díváš na sales, tak tam prostě existuje pár různých jako typů těch produktů nebo těch služeb, které máš, a každá má svoje specifika, že jo, některý se prodávají spíš jenom jako self-serve přes jako onlineově, že jo, některý se prodávají tak, že máš nějaký account executives, který se prostě jako přímo věnují těm klientům. Ale všechny ty věci se opakují, jsou víceméně standardní a stejný, takže selský rozum podívat se na čísla, zjistit, že něco funguje nebo nefunguje, buď se na to vykašlat, nebo v tom pokračovat. Jasný, 80% lidí vůbec neví, že nějaké takovéhle čísla existují a že tam ta automatizace lze zavést, takže pokud vím jako hodnotu toho zákazníka a vím, kolik si na něj můžu dovolit utratit, abych ho získal, pak už je to jenom o tom prostě to navýšit a pracovat s tím. Takže i proto jsem chtěl toto téma. Problém je, to je taková jako zajímavost, co se stalo spousta firm tady jako ve Valley, je, že ty si to napočítáš přesně takhle hezky, jak říkáš, jo? Že víš jasně, takže dám příklad třeba food delivery, jako víš, že na klientovi vyděláš $2 a víš, že máš prostě user acquisition cost třeba $1, jo? Tak si říkáš super, tak prostě mám na jednoho lidu, mám $1 jako to zisk. No a pak vyrejzuješ peníze a získáš prostě víc peněz na to, abys to mohl naškálovat. Jenomže je spoustu kanálů, který mají omezený throughput. A to se stalo i nám. Třeba máme Gejse známku, máme přes 3 miliony uživatelů, kde jsme extrémně levně získávali uživatele přes nějaký kanály a pak jsme zjistili, ups, už to prostě nemá ten throughput. A najednou to začalo být dražší a dražší, no a už se nám to přestalo vyplácet. Takže jako v čem vidím problém a na co by si lidi měl dát pozor, je to, že si napočítáte jako user acquisition cost na nějaký systém, který nemá dostatečný throughput, tak může být docela dost nebezpečný, protože když se na tom potom uděláte predikce, kde pak ale zmíníte ten systém toho, jak ten kanál třeba, nebo se vám ten kanál může zdražit, tak pak se můžete dostat do docela velkých finančních trabů. Jasný. Tak ono je tam potom asi důležitý, Davide, a to ty určitě můžeš potvrdit, že je taky důležitý vlastně počítat jakoby s celkovou životností toho klienta, že jo, kolik vlastně jakoby v tom čase dokáže vyspendovat peněz. Jo, to je určitě jako další jedna z těch standardních, ale co říkám,
že to jako, co je něco, co si nemusí jako spousta lidí uvědomit z té základní analýze, je, že když tě přes Facebook stojí prostě uživatel, dejme tomu 15 korun, tak že to neznamená, že můžeš těch uživatelů nakoupit 100 000 na Facebooku za 15 korun. Jasně, protože s tím, protože Facebook dělá to, že s čím, jako čím víc toho potřebuješ nakoupit a čím rychleji, tak tím je to dražší a potom ti to úplně rozhodí všechny tvoje odhady. Tak pojďme, Davide, pryč od KPIček, pojďme pryč od Celsiu a pojďme směrem k leadershipu, což je tvoje asi oblíbenější téma než KPIčka, jak jsem tak zaznamenal. Vy asi hodně, taky jako vývojářská firma, která funguje v několika jako městech světa, tak budete pracovat hodně remotely. Jenom mi schrní, máte nějaký jako větší zázemí teď v Los Angeles, kde se scházíte pravidelně, nebo děláte opravdu jako remotely totál úplně? V LA ne, v LA to máme hodně remote. Tady používáme jenom nějaký coworkingový office, ale dělali jsme si takový malinký office v San Francisco. Takže tam to používáme jako takový náš americký hub, takže tam se jako dost lidí takhle přes den schází, jak z produktového nebo sales teamu, nebo i vývojový lidi. Takže tam máme takový náš hub. Chtěli bychom to samozřejmě rozšiřovat. Součástí jako našeho plánu je, že když se bude dařit tak jak jsme si řekli, tak bychom určitě chtěli začít tady budovat větší presence, aby jsme jednou měli třeba tak velký office, jako máme v Praze, tak aby jsme měli tady v San Francisco. Mm-hmm. Nebo v LA případně. Když máš takhle tým, který je remote, nebo pojďme říct česky, se hodně zašli už do těch anglických slovíček, jakoby vzdáleně, nebo že prostě je nemám každý den na očích, tak jakým způsobem je řídíš? Nebo ty tvoji lidi, kteří jsou pod sebou, jakým způsobem je řídí, jakým způsobem hlídáte metriky, jakým způsobem asi reportujete a jak moc, a to je možná otázka až potom dál, jako jak moc těžký je nabrat takovýhle lidi, kteří s tím dokážou jako pracovat. Já jsem velký zastánce toho, že ty lidi by se měli jako koučovat mezi sebou, místo toho, aby to bylo nějaký jednosměrný, takže víceméně celý ten C-level management, který máme, tak ten spolupracuje mezi sebou, takže jako si pomáhá jako s řešením nějakých problémů, takže to není tak, že by všechno, co se jim děje, že by jako eskalovali ke mně. Což mě přivádí k tomu, že celkově nejsem takový jako jsem opak jako nějakého mikromanažera, to znamená, že jsem dal absolutně největší svobodu v tom, jak ty lidi to dělají. A když se mi zasahuje do těch departments jenom až v době, kdy opravdu tu pomoc potřebuje, ale jinak ne. To znamená, že není problém, když jsem v Praze, třeba budu v Praze za týden, na týden tam přijedu. Sejdu se samozřejmě se všema lidma, s kterými pracuju. Nicméně potom, když se jim třeba 14 dní neozvu, některým třeba i měsíc, tak se absolutně nic neděje, protože to mají nastavené tak, že můžou autonomně rozhodovat úplně o všem. A tudíž se vůbec vzájemně nepotřebujeme. Hmm. I přesto ty musíš mít přehled. Já to jako sám jako vidím tady, že potřebuješ mít transparentnost. I ty lidi potřebují asi podle mě sami na sebe vidět. Jak tohle to sleduješ? Jako máte nějaký svůj vlastní systém toho, jak ty lidi můžou vidět vlastně, co dělají, jak to dělají, jestli se v čase prostě naplňují ty metriky a ty věci, které je potřeba zvládnout. Jo, my jsme hodně transparentní v tomhle, takže každý má samozřejmě, každý z těch lidí, kteří to dělají přímo se mnou, tak mají svoje čísla, které si hlídají sami, který nějakým způsobem se nastavili tak, jako aby je byli schopni tenhle rok splnit. Takže to si jako to si řeší. A co se týče těch celofiremních čísel, tak
máme, samozřejmě používáme Slack, že jo, kde máme spoustu skupin, že jo, kam si nějaký posíláme nějaké reporty, třeba jako v C-level, tak každý týden výsledku, jsou reporty z toho, jak se různým department daří a jak probíhá synchronizace mezi těmi department. Takže takhle digitálně to je nastavený a víceméně jako systém, procesně je to nastavený, aby všichni měli těm informacím přístup a aby věděli, co se děje. A je tam potřeba, prakticky, když to přeženu, tak i kdybychom se celý rok neviděli, tak by ta firma měla fungovat. To je to, jak jsem to nastavil. Podobně to teď řešíme i my. Nicméně mám třeba pocit, že teď po 6 měsících, kdy jsme jako od té firmy jakoby poměrně daleko, a chtěl bych znát i ten tvůj, jestli je to jenom jako nějaký pocit, a, nebo na čem to je založený, tak cítím, že jako ono to jde uřídit, jde to zvládnout, nicméně nemáš ty někdy ten pocit, že bys s těma lidma potřeboval vejít jakoby víc v tom osobním kontaktu, že by to mohlo fungovat lépe, kdybyste byli v tom, více v tom osobním kontaktu? No, kdybys to měl nastavený, kdyby jsi měl potřebu s těma lidma opravdu jako bejt, jako on, jako day-to-day basis, aby si s těma potřebuješ něco řešit, tak to je asi špatně, protože záleží jako v jak velký firmě a na jaký úrovni. No, v té naší velikosti a konkrétně v tom mém případě v této úrovni toho C-level managementu, tak my bychom se neměli k žádným day-to-day operations vůbec potřebovat. To mělo být nastavené jako absolutně nezávislé, na které měli řešit úplně jiný lidi, kteří jsou zaměřený na operations a exekutivní věci. Potom samozřejmě důležitý být na nějak jako synchronity, aby dlouhodobě tak, abyste k sobě měli blízko, abyste se rozuměli, aby jako tam nebyly žádný problémy. Tak to řeším samozřejmě tím, že s těmi lidmi mám osobní čas, ale není to tak, že bych se s nimi sešel na hodinu a řešil s nimi jako pár bodů, co potřebuji jako prodiskutovat. Ale je to o tom, že si dáme třeba víkend spolu, třeba teďko nejdu s naším CRO, tak jdu teďko na víkend do San Diego se zasurfovat a pobavit se o tom všem, jako jak to vidí, jak ty věci jdou a nějakým se musím synknout. To stejný jsem byl s Lubou, jsem byl před týdnem ve Vegas, tak jsme tam spolu taky strávili 2 dny. Takže tohle mě přijde jako daleko smysluplnější věc, než mít nějaký krátký kole, kde si člověk řekne, já potřebuji tohle, protože to by bylo v tuhle chvíli špatně, kdyby bylo nastavené tak. Víceméně jsem z toho jako vypozoroval, nebo co tak jako si říkal, tak ty nejedeš to řízení té firmy klasickým takovým tím management stylem, ale spíš tím leadership stylem. A jak ses to jakoby naučil a co tě k tomu vedlo a zkus nám říct nějaký jakoby ty pozitiva na tom, ale určitě i ty negativa nějaký na tom jsou. Naučil jsem se to tím těžším způsobem a to je tak, že jsem došel na hranici svých možností v tom, jak moc bych, jak moc jsem to tlačil přes ten systém toho jako klasického managementu. Takže to byly to bylo to jako negativní, já nevím, jako v této fázi, tak je to, tak to má být, tak to dělají všichni, tak ty firmy jsou jako běžně strukturovaný. Já nevím, jestli jako, když se podíváte na jako velkou firmu, že byste tam viděli, já nevím, CEO, jak tam někde běhá a to, a podepisuje tam něco, nebo tam někde něco řeší, nějaký akutní problém, nějakýhle věci, tak to se jako většinou neděje, že jo, takže jak říkám, já jsem jako nepřišel s ničím inovativním, já jsem víceméně jenom se na to přišel, bohužel, takže jsem došel jako nakonec té cesty toho standardního managementu a řekl jsem si, aha, tak už mi to zdraví nedovolí, abych to mohl pokračovat a potřeboval jsem to změnit jinak. No. Tak asi jako lepší způsob, co bych doporučil ostatním, je přivést si nějaký konzultanty nebo lidi, prostě, kteří už s tím zkušenosti mají, a aby jim dali nějakou perspektivu jejich na to, jak to mají nastavený, protože když tam přinesete prostě, já nevím, 2-3 konzultanty a ty vám řeknou, hele, já si myslím, že tohle to máte špatně a takhle, tak zjistíte věci, které byste se sami normálně neuvědomili.
A je to způsob, jakým my si udržujeme nějaký jako benchmark s tím trhem nebo s tím, jak by to mělo vypadat. Já se snažím přitáhnout do firmy co nejvíc seniorních lidí, který samozřejmě buď interně ideálně nebo jako v některých případech, a nebo externě, kde jenom přijdou na konkrétní nějaký projekt a řeknou, jako, jaký mají oni zkušenosti. Tak to nám funguje skvěle. Jak funguje ještě poslední věc, která mě docela zajímá, myslím, že je hodně důležitá. Odměňujete lidi ve firmě, teď se chci bavit právě v rámci salesu, čistě na základě výkonu, nebo jim dáváte i nějaký fixní zázemí v rámci salesu? V sales to máme kombinované hybridní approach, kde má nějaký fix, ale zároveň commission. OK. Máš teď prostor, Davide, vlastně pokud by si chtěl nahajrovat někoho do svého týmu, kdo ti tam třeba dneska chybí a může být mezi lidmi, kteří teď sledují tenhle ten hangout, tak klidně teď můžeš říct svoji představu a co. To, co můžeš nabídnout, už jsme slyšeli. Teď řekni vlastně svoji představu o tom, jestli vůbec někoho chceš a tak dále. Takže otázka byla, jestli hledáme někoho do sales. Do sales úplně ne v Čechách, protože veškeré naše operations, co se týče sales, tak jsou zaměřené na Ameriku. A proto ten tým rozšiřujeme tady a ne v Evropě. Takže zatím nikoho nehledáme, nicméně může se to určitě změnit. Takže tam doporučím sledovat nás na Facebooku a na sociálních sítích, protože tam často dáváme posty o tom, že rozšiřujeme tým. I přesto chci říct, jestli je tady nějaký silný jedinec, tak když kontaktujete Davida a dobře se mu prodáte, tak on tam určitě se bavit bude. Jo, určitě. Davide, ještě jak se hajrujou lidi ve státech, třeba do salesu? Je to rozdíl oproti České republice? Já jsem v Čechách nikoho nehajroval do sales, takže nemůžu říct, jak to probíhá v Čechách. Aha. A jak to probíhá ve státech? Ale je to taky extrémně jako osobní approach, kde ty lidi musí hodně poznat osobně, že to není jako žádný, že byste se prostě dal nějakou nabídku a jako tady nabídka ber neber, ale je to o tom, že jako opravdu se musíte sednout hodně. Super. Tak jo, tohleto byl David Semerad, CEO společnosti STRV. Davide, já ti moc děkuju za inspirativní rozhovor a věřím, že spousta lidí si z toho vezme to, co potřebuje. Přeju ti hodně moc úspěchů s vašimi projekty, které máte rozpracované. A doufám, že se brzo uvidíme někde osobně, že se někde sejdeme na nějakém jednom místě světa. Tak jo, super, tak díky moc a přeju taky všem Business Animals, ať se jim daří hodně úspěchu, ať vytváří firmy, které budou mít globální dosah a budou úspěšní.